Germáni si říkali, že jsou potomci Trojanů. Románský sloh, šestá otázka, vrcholný středověk. Tak na to si dejte mléko. Románský sloh dostal název až v 19. století. Předtím to byla byzantský sloh. Dostal název podle románských národů Řím, Roma. Železný pluh, trojí lid, šlechta, duchovenstvo, poddaní. Panovník je pomazaný, zárodky měst, kde se šíří kupecké cesty na zelené louce nebo z pohradí. První univerzity, Oxford, Karlova v Praze, cechy, pravidla, regula, kvalita, cechmistři, patřila jim dílna. Pracovali v nich tovariši, nádeníci, chudá vrstva, jsou to jen brigádníci, patriciát, nejbohatší vrstva, burkmistr byl starosta a končelé byla rada a městské práva. Hradby, vařečné, soudní a trhy, hradby, vařečné, soudní a trhy, církev. Papež byl biskup biskupů a biskup je nejdůležitější kněz ve městě. Hnutí benediktýni byli nejdůležitější a z nich pan slyšla větev. Slunejská hnutí, klášter cluny, cisterciáci, to byly další větev. Ti pořádali křížové výpravy a jejich hymna byla tato: Christus entstanden war der Tod, den Tod den Zwang jenen Tod, schenken und entschlagen das Leben. A Deutschland na otomskou architektur navázali císařské palce Westwerk a poty Anglie horizontální jako Francie, české země. Kníže Bořivoj, Bořivoj, kníže Václav, ten umřel a pak byl svatý, umřel a pak byl svatý Praha. Tam má 40 kostelů, mezi nimi i Vyšehrad. Sochařství, ikonografie, žádná originalita. Nikolo Pisano, kazatel na vpise, polychromie, figurální plus dekorativní styl. Malířství, knihy, různě na pergamen, iniciála a portura, kodex vyšehradský. Tribuny jsou prostory v patře.
Okna jsou združená, cihly a kámen používají rotunda, ústupkový portál ve vchodu. Zeď obloučkový vlis, pod řím jsou lizéna, jsou sloupy, malé sloupky. Trpasličí galerie, združená okna, pak je místo, až pak je zeď. Slepé arkády, to jsou združená okna, a nyní místo, až pak je zeď. Takže trpasličí galerie je združená okna, pak je místo, až pak je zeď. No a slepé arkády není místo, a pak je zeď. Rozety, kruhové, okno. Sloupy jsou menší, hlavice s reliefy, a třík je hladký, benátský chrám svatého Marka. Itálie je roztroušená, Campagnola to je zvonice, a dom je italský kostel, baptisterium je křtitelnice kruhovitá. Florenská, proto renesance, tam se snaží obnovit antiku, třeba šikmá věž v Pize. Francie, normandská, severofrancouzská oblast, kostel svaté Marí Magdalény. Nebo overnská doba, nebo akvitánská doba, nebo perigótská doba. A v provenzálské době je podoba hradu Donjon, podoba hradu Donjon. Podoba hradu Donjon, podoba hradu Donjon, podoba hradu Donjon. Nejmani si říkali, že jsou...